Vítám Karolínu Ervanovou, dobrý den. Dobrý den. Jaký to byl pocit ztrát nastupních vítězů? Neuvěřitelný, já si na to nemám úplně jakoby slova, protože tam se to ve mně všechno mlelo, takže jsem tady jenom tak stála a snažila se nějak zachytit ten moment. A chtěla jste někdy, no měla jste chvíli, když jste si řekla, že byste rychlo prosením skončila? Tak možná, ne úplně až takovéhle myšlenky, ale v těch chvílích, kdy to bylo jakoby těžší, tak člověk jakoby si říkal, nebylo by to lepší, kdybych toho prostě nechala, ale právě, že v těchto momentech je potřeba jít dál. A odnesla jste si z olympiády nějakou nezapomenutelnou vzpomínku? Pro mě bylo úplně úžasné, že přišla Eva na ten závod, protože já jsem nevěděla, že přijde. A pak jsem ji slyšela, takže to bylo úplně z toho udělaný zážitek z toho momentu. Dobře, tak děkuji za rozhovor. Děkuji.